Wednesday. Čau všichni, tady je Vysoused a vítám vás u dalšího Let's Play videa ze hry Borderlands 2. Jsme zase na stejném místě, kde jsme minule skončili, vlastně těsně předtím, než nasedneme tady do toho vozidla, což rovnou teď uděláme. Ale prosím tě. He may be short a few chromosomes, but he's a savant when it comes to vehicles. He's locked the station to prevent the bandits from using it, but I'm reading an inactive Hyperion bot in the Bloodshot camp. If you can attach its interface adapter to the Catcheride, I can hack the machine and get your car. Takže jdeme do téhle oblasti. Nikdo. Čekám nějakou léčku. Just attach the adapter onto the Catcheride and I'll get you a free car. Rychle pryč. Když jsme tady, dokoupíme náboje. Dobrý. Mrkneme se ještě do inventáře. To už máme v pohodě. Tak jdeme na to. Pohodě, čekám. Wow. Koukám, že tady je to asi jedno. Wow. Jsem si nějaký barevnější. Růžový, ne? Modrý. Bingo. Blablabla, já nevím, jestli tady je něco vyloženě důležitýho. Dobrý. You should now be able to digistruct a car from any Catcheride station. Now use one to jump that gap. Čím byl ten boost? F-cam. Great. Now head to Sanctuary and find Roland. He'll want to meet the Vault Hunter who stared down handsome Jack and lived. I see, I'm better. Intelligence, culture, morality, honor, ambition, good looks, I could go on, but I won't. But I can. Ah, dignity! I almost forgot to mention dignity! Goody. Oh. To bylo. Myslím, že nic další už nás tady nečeká. Wow, další dva. Malý morál. Jo. Na to vydrží kapku víc, chlapec. Celkově jsou nějací silnější, anebo spíš já se jenom nedokážu absolutně trefit. Dobrý. Ještě někdo?
nic důležitýho. Furt si nemůžu zvyknout na to ovládání, kdy vlastně zatáčím jenom tím, kam mám natočenou myš. Mě úplně nesedí. Musím jít blíž, na krátkou vzdálenost nemám vůbec mušku. Nahlídneme jenom do mapy, jestli tady uvidíme, jak je to ještě daleko. No už tak moc ne. Předpokládám, že tady žádní jiní nepřátelé než bulimongové asi nebudou, jestli se dostaneme do nějaké obydlenější osady, což jsme se právě dostali. Že nasedneme tady na silnici, jestli tomu dá tak říct. Koukněme se. Skák. Já si říkám, kam to střílím. Kolik vás tady je, kluci, ale? Oni nejsou vůbec slabí. Kdo z toho vydrží? No nic. Když to mě nepodozorím, půjde to po zlým. No, to je dobrý. Tak a my valíme dál. Ale tady byli nějací. Bulimong. A jo, do těch se líp střílí, protože jsou větší. Tím pádem jdou líp trefit. A per to raněj, co se do něj vleze. Dobrý. No pojď. Neutíkej a pojď. Dobrý. A ještě jeden. A ještě jeden. Je tady nějak most, jo. Předpokládám, že většina z nich jsou akorát tady ti ptáci. Kde seš? No už to vzdali. Nevzdali. Wow, tak se tref. No, možná máme trošku problém. Vletem do turetu. S tím se míří a střílí trošku o poznání líp. Kde seš? Tak. Kde jsou další? Já si zase na chvíli budeme muset vlézt zpátky do auta. A zpátky do turetu a zase postřílet. Tak kde jste? Kolik jich tam je? Protože už je to všechno. No ještě tam je jeden. Sebevražedný psycho. Dobrý, bylo dostatečně daleko. My teď tady vystoupíme a probereme si, co nám tady nechali. Ne. Nechcem. Peníze chcem, to je jasný. Co to tady ještě vidím? Kaktus? Nezájem. Jdeme si prohlídnout tady tu přilehlou
přilehlou osadu, jestli tady nenajdeme něco užitečného. To se nedá otevřít. Tu kaž náboje, náboje. Nechceme náboje, vylezeme tady nahoru. Nahoru! A ah, bingo. Paráda. Hop. A myslím, že můžeme dovnitř. Co se to stalo, huh? So you're the one I've been hearing all this radio chatter about. Name's Roland. I used to be a vault hunter like you. Until I formed the Crimson Raiders. We'll catch up when I get back to Sanctuary. For now, I need your help. My men tell me Corporal Reese hasn't returned the power core that we need to keep the city's shields running. Bring Reese back to Sanctuary, and you'll have earned your place in the Raiders. Změna plánu. Good. Listen to what he says. He can help us defeat Jack. Musíme najít korpra. No, to nepřečtu anglicky. Rejse. Handsome Jack here, reminding you all not to worry your pretty little heads about those earthquakes. See, with every tremor, my drill gets closer to the vault. To freedom, order, and safety for us all. Except to your assets and sanctuary. Co tady máme? Je trošku zasypem. Takhle ho ale nikdy netrefím. Odkaď. Tam toho mají hodně, tam se půjdu podívat. Nějaký peníze. Nějaký náboje. Nějaký bedny. Nic důležitýho. Valíme zpátky do auta. Co tady máme za problém? Tak se ukažte, kluci, pojďte. Já mám nekonečnou nábojů. Zpoza rohu. Krásná práce. Ještě jsem tady viděl něco živýho. Dobrý, ale já nevím, co tady mám najít, protože... Toho mám najít jako někde v téhle oblasti, jo, jestli správně chápu. Reese is in trouble? Find him, soldier. Takže máme za úkol najít kapitána, nebo nevím, co znamená korpro v češtině.
Race, prostě máme za úkol najít Race, který se utekl někam, ujel někam schovat před nájezdníkama a pojedeme tady tudy. Opatrně. Říká, že se schová v Meadowfield, ano, to jsme správně. Ještě zjistit, kudy jet, ale. Obávám se, že tohle není to. Je to ta správná cesta? Dokonce. Jedu teďka správně, jo, jedu. Hop. Ale no tak, další. Není problém. Kde ten poslední? Jenže to je tam někde nahoře, kam já jsem se to dostal zas. No nic, musíme zpátky. No ale rozhodně nejsem. Není čas se zdržovat. Teď už bych to rád trefil na poprvé. Že musíme tudy. Nesmíme nikam padat tady dolů, blbě. Jsme padli předtím, ale musíme se držet tady té cesty a určitě tam dojedeme za chvíli. Je možnost dalšího vozidla. To momentálně nevyužijem. Nebo tudy ne. Špatně, špatně, jedu špatně. Tady by se prase vyznalo. Tady musím pěšky. Tam se autem dostanu. V tom případě si tady vyměním zbraň. Šup. A jedeme. Já tě slyším a chci ti pomoct. Dospělý Ballymong. No tak, no tak. Dobrý. Vypadá to, že tady asi skončila cesta Race. A musím zabít útočníky, který na ně útočí, jo? Dobře, není problém. To je od někač ze zhora. Jestli dobře slyším. Aha. Prvně se postarám o toho velkýho. No tak pojď, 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 jo. Ti malí už budou. V pohodě. Teďka mě zmátli trošku sluchátka. Slyšel jsem, že to letí úplně odinať. Pojď, postarej se o ně.
Nazda Racy. Sakra. Pane, nebo snajperku. Wow. Beru. Teďka máme za úkol sehnat power core. A jako druhý úkol bude dostat se do Sanctuary, právě asi s jeho pomocí, předpokládám. Takže valíme rovnou tam, kam nás to vede ten checkpoint, teda ten na mapě bod. Co, vidíte někoho? Já už jo. Chtěl jsem snajperku. Jsi mě všiml, hajzl. Tak to je jeden. To je další. Líbí se mi to, nakolik je to nábojů. Já nejsem schopný ho trefit normálně. Pane, zpátky snajperku, nemáme ji přebitou. Haha. No tak... Tohle je parádní snajperka. Oni nemají moc dobrou mušku. Než já bych jim měl. Tohle sundám dřív, než se ke mně dostane. Pěkný kritikl. A tady přichází další. Ne do hlavy, ne do hlavy, do hlavy. Jo. Kolik jich tam je, tyjo. Bingo! Tady je nějak moc, tyjo. Moment. Asi nechám. Uhoř. To platí i pro tebe. Kde je ten poslední? Tady seš. Ale co vy tady děláte? Tak
Come on, vůbec nevím, kde jste. Zhoř. Toho se rychle zbavit. Jsem do toho. V pohodě. Kolik jich tady furt je? To se nějaký kritikal, ano. Uhnout granátu. Dobrý. Náboje se teďka hodí. Neumím přebíjet, nebo co? Kde tady ten, ježiši? Jo, nezapadlej tady v té bedně. Dobrý, oheň už se postará o zbytek. Tak, a my se koukneme, co máme tady. Plný kopec zbraní. Jenom pistoli, co se nám nějak nehodí výloženě. Ale jo.